Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Ještě jednou se musíme vrátit do samých počátků národního obrození. Čeští obrozenci měli problém. Neexistoval totiž žádný text dokazující onu slavnou a pradávnou minulost Čechů a českého jazyka. Vždyť jste si tu češtinu vymysleli. Stejně jste všichni Němci, jen to nevíte. Obrozenci nutně potřebovali důkaz. Mám to, přátelé, mám to! V roce 1817 Václav Hanka přichází s rukopisem královédvorským. Rok na to je nalezen rukopis zelenohorský. Tento objev konečně začal roztáčet kola národního obrození. Rukopis královédvorský, údajně ze 13. století, byl soubor 14 básní oslavujících naši hrdinskou historii, hlavně pak vítězství nad Němci. Jedna ze dvou básní rukopisu zelenohorského prý z 10. století nám představuje slavný Libušin soud. Jsme Češi! Jsme Češi! Jsme Češi! Já, všichni jsme Češi! Sláva, sláva! Jsme Češi! Jsme Češi! Rukopisy se také staly inspirací těm nejlepším umělcům. Především pro generace Národního divadla byly takřka posvátné. Našli se ale i tací, kteří obecné nadšení nezdíleli. Josef Dobrovský měl už od začátku pochybnosti. Ty rusy nemůžou být pravé. Pojamba, zarežetku, zrádce! Boj o pravost rukopisů se vedl dlouhých 150 let. Rukopisy jsou pravé! Rukopisy jsou falešné! Proti rukopisům se postavil i budoucí prezident profesor Masaryk. Jsou falešné. Pravda vítězí. Jsou pravé! Jsou falešné! Jsou pravé! Falešné! Konečný vědecký důkaz přišel až v roce 1971. Jsou falešné, bezpečně. Autoři Hanka s Lindou. Pravděpodobně. Tak se hlavní důkaz obrozenců o té naší slavné hrdinské historii ukázal být podvrhem. Myslíte, že účel světí prostředky?